Středa v září 191 Adam Beránek, zpracování 1.
hodině. Thank you.
Čas 18.45. Volvin Vítkovic, střelil hráč číslo 6. Jan Vojtovič, přihral hráč číslo 13. Jan Žemba a hráč číslo 91. Adam Beránec, Kán 2-0.
dobře. Pojď, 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 p
stáří z města. Přihrál hráč 22, Matyáš Hamrlý, za ustání 2-1.
48, 47. Dělou se na hráči. Dvě minuty za hlubost. Thank you.
která byla ruka. Thank you.